že ne? 180 sekund. To je moc dlouhé. Není. Jaj. Chceš ten ček nebo nechceš? Jo, chci. Za kolik? Za kolik lajků? Za kolik? Já nevím, jak to myslíš. Co, je to hnusný? Dobrý. Šejk z Nutelly. Proč to naléváš do Nutelly? To aby to vypla. Chudá? No, vidíš to. Přijde dát cukr. Co tam chceš? Cukr. Cukr ještě? Jo, cukr. Ty vole. To Jaký? zůstalo tady. Sůl? Klasický. Takže sůl. Ne. Hočku. Mě tady padá. Co děláš? To je mouka. Jo? To stačí. Počkej, já si budu najít. Aspoň ručičky jenom. Co? Jenom ruky. Ne, já si to chci zamíchat, prosím. Tak míchej. Jo, já jsem si jenom umyl ručičky. To ti to trvá. Ne. Jo, jo. Že ne? Jo, jo. Trvá ti to. Jo, máš to dobrý. Jo, ale dáš. Míň cukru. Co? Míň. Jak míň? To už ti ho nemůžu vybrat. Víc jsem říkal. Víc? Stačí. Míň jsem říkal. Stačí. Víc. Stačí. Míň. Stačí. Míň. Stačí. Víc. Stačí, potom nebudeš spát v noci. Tady budeš říkat a nahánět duchy. To máme ještě udělaný z okurek. Tam jsou okurky, že jo? Chceš tam dát klobásku, ej? Počkej, proč to tady je růžový? Chceš tam dát klobásku? Mám to ještě ze zádu? Mám to ještě ze zádu? Trošku, no. Malinko. Stačí. Já jsem celý od té pěny. No. Taká fajně lepkava, že? Mhm. Koukejte, kouzlo. Co? Bublinky udělej, ne? No. Koukejte. A drží to tam a když pustím prst, tak to vyteče. Ty vole, ty to pinu máš všude, to mamka bude nadava. Ty vole, a jo. Nemocenská důchod. Jo, nemocenská důchod. Nemocenská důchod. Ondro, za 10 sekund to končí. Jupi, 10, 9, 7, 6, 5. No dělej. 4, 3, 2,